O Ivanovi hlupci. Byl jeden sedlák a měl tři syny. Dva byli rozumní a třetí hlupec. Když otec zestárnul, povolal k sobě synů svých a řekl: Milé děti, cítím, že už dlouho živ nebudu. Až umru, vykonejte mou poslední vůli. Hlídejte po tři noci na mém hrobě, každý jednu noc. A děti mu to slíbili. Potom otec umřel a děti ho pochovali, jak náleží. Přišlo na nejstaršího, aby šel hlídat. Ten povídá ženě. Dej hlupcovi koláč a on půjde za mne hlídat na otcu v hrob. Hlupec vzal od švagrové koláč a na rameno klacek a šel k otci svému na hrob. Seděl tu nějaký čas a vidí, kterak otec jeho vstává z hrobu. Kam pak, tatíčku, vstáváš? Kdo to přišel hlídat? Tázal se otec. Já, tatíčku, tvůj syn hlupec. No, hlubče, když jsi ty přišel ke mně hlídat, něco ti za to dám. Na to stařeček hvízdnul mládeneckým vřeskem, bohatýrským hvizdem. Siváku buráku, velký ryšáku, staň přede mnou jako list před travou. Kůň běží, země se třese, z uší jemu dým jako sloup. A zechřípí plamen fučí. Když přiběhl, zůstal tiše státi před stařečkem. Tuhle máš, milý synu, koně, užívej ho až do smrti. Pak ukázal mu taky celou úpravu, totiž kopí, válečnou palici a meč ocelový. Potom si stařeček zase do hrobu lehl a hlupec na hrobě seděl až do rána. Ráno ptali se ho bratři: Kde z hlubče byl? A kde bych byl, řekl. Hlídal jsem u tatička na hrobě. Na večer řekl druhý bratr Hlupcovi. Jdi a hlídej také za mne, dám ti za to koláč. Hlupec byl rád, vzal koláč a šel zase hlídat. I vedlo se mu tak jako včera. Otec jeho vstal a vydatu zase nejmladšího syna daroval mu ještě krásnějšího koně. řka. když ti ho bude potřebí, taky tak zahvízní. Třetího dne večer, když bylo na hlubcovi, aby šel hlídat, nedali mu bratři žádného koláče, nýbrž opálenou kůrku chleba. Otec zase z hrobu vstal a dal jemu třetího, ze všech nejkrásnějšího koně. I doložil. Jen ničeho neříkej svým bratřím. A nyní, milý synu, již více mne neuvidíš. Potom doma začali se bratři děliti o jmění otcovské. I rozdělili je oba bratři mezi sebe. A hlupec řekl: Což, bratři, mě nic? A oni odpověděli: Ty buď rád, že tě budeme živiti. Nedaleko té vsi, kde hlupec zůstával, bylo město a v tom městě král, který měl tři dcery na vdání. Jednou povolal ty dcery k sobě a řekl: Milé dcery, už nyní jste všecky dospělé je čas abyste se hleděli v dáti i dovolili jim aby si každá ženicha vybrala tehdy prosila nejmladší dcera jeho dejte mi otče vyměřiti soudní místo a na tom místě postaviti 12 věnců a kdo si jim nechce vzíti, bude povinen na koni všech 12 věnců přeskočiti a dejte to otče rozlásití po všech zemích aby se všichni sjeli, a ustanovte, ku kterému dni se mají síž děti. Král má svou ceru rád, povůli její tak učinil. I rozhlásila se ta novina všude, až i do té vesnice přišla, kde hlupec se svými bratry zůstával. Když přicházel určitý den, strojili se bratři jeho do města se podívat, která králové a mohutní bohatýrové přeskakovat budou na koních přes dvanácté věnců. Vydá hlupec, že bratři jeho sestrojí na cestu, tázal se jich. Bratři, kam pak pojedete? Vezměte mě taky sebou. I kam bys ty jel, zakřikli ho bratři. Snad abychom tě vzali za strašidlo. Jakmile odejeli, slezel hlupec z pece a řekl švagřinám. Dejte mi košík, půjdu do lesa na houby, když mě bratři sebou nevzali. Ty mu dali košík a hlupec šel. Když přišel do lesa, pověsil košík na strom, hvíznul mládeneckým vřeskem, bohatýrským hvízdem. Siváku, buráku, velký ryšáku, staň přede mnou jako list před travou. Kůň běží, země se třese, z uší je mu dým jako sloup a ze plamen fučí. Když přiběhl, zůstal před Ivanem hlubcem tiše státi. Ivan jemu vlezl v ouško a druhým ouškem zase vylezl. I stal se tak krásným mládencem, že nelze ani pomysliti, ani sobě představiti, ani v pohádce vypraviti, ani perem vypsati. Potom vsedl na svého dobrého koně a jel přímo k městu. Dohoniv svých bratří, začal je byčem mrskati. Proč, že se mu z cesty nevyhýbají? Když přijel k tomu soudnému místu, bylo již zavřeno rohatkami. Ale diváci, vidouce takového krásného bohatýra, oddělali rohatky a vpustili jej. Králové a bohatýři všichni se jemu a jeho krásnému koni divili a rádi by byli věděli, kdo to. Ale nikdo se ho neosmělil tázati. Přišel čas, aby skákali přes věnce a nikdo nemohl jich více přeskočiti než toliko tři. Když přišel pořádek na hlubce, Tehdy se napřed několikrát rozjel po soudním místě. Potom se rozehnal k věncům a přeskočil jich šest. Vida svou nehodu, že nemůže všech dvanáct přeskočití, rychle odtud ujel zase do lesa. Tu se přestrojil a propustil koně řka. Jdi, dobrý koni, běhej po širých polích, po zelených lukách a když tě zavolám, zase přijď. Potom vzal košík, nazbíral plný hub, jaké našel, i přinesli je domů. Švagřiny jeho, vidouce, že nese samé prašivky, rozněvali se na něj a řekli. Co z hlubče takových hub nazbíral? Hled, bychom je dali tobě sníst. A hlupec řekl. Hleďte, jdu a nazbírám hub a ještě se nezachovám. Potom, když bratři přijeli domů, vypravovali obšírně, co všecko viděli a taky o tom bohatýru, který jich cestou dojel, že byl takový krásný, ale prý opovážlivý. Nemilosrdně nám vypráskal, že jsme se mu z cesty nevyhnuli. Hlupec na peci sedě řekl. Hleďte, bratři, jak jsem já vám vypráskal. Co to, hlubčež vástáš, zakřikli ho bratři. Seď na peci a mlč. Jestliže to někdo uslyší, svážou tě a nás taky. Druhý a třetí den bylo všecko zase tak jako první, kromě toho, že Ivan hlupec po druhé přeskočil devět a po třetí všech dvanácté věnců. V tu chvíli vytiskla mu nejmladší dcera královská na čele jasnou hvězdu. Ale Ivan opět ujel, zavázal si čelo hadrem a sedl doma na pec. Potom vdali se starší dcery královské za dva královice. Tehdy prosila cera nejmladší otce svého krále, aby dal po celé zemi své rozhlásiti, by se každý v určitý den k němu dostavil na oběd. Myslila si, že taky přijde ustanovený její ženich. I vypravili se bratři Ivanovi taky do města a vzali na přímluvu svých žen Ivana hlubce sebou. Při stole nejmladší dcera královská roznášela nápoje a když přišla k Ivanovi, vidouc, že má hlavu hadrem zavázanou, tázala se ho, proč to. Byl jsem v lese na houbách, odpověděl Ivan. Upadl jsem a poranil jsem se. Ale královská dcera nevěřila. Ivan musil hadr odvázati a byla od hvězdy záře po celém paláci. Ihned ho vedla ku králi a řekla, Hle, můj ženich, kterého jsem hledala. A král, ač nerad, dal k tomu snědku povolení. Po svatbě vykázal jim zvláštní pokoje a řekl své dceři, že muže jejího, Ivánka Hlubce, už nikdy nechce viděti. Potom dozvěděl se král, že po jeho zakázaných lukách běhá jelen zlatorohák i přikázal těm dvěma svým zeťům, aby ho chytili. Zeťové dali si osedlati dva koně a jeli do těch luk. Tehdy řekla nejmladší královna muši svému. Co doma sedíš, ničeho nevěda. Ti dva otcovi zeťové jeli hledat v zakázaných lukách Jelena Zlatoroháka a ty sedíš. Jak to mám vědět, odpověděl hlupec. Jdi a popros otce svého, aby mi dal nějakého, třeba špatného koně. Žena jeho šla a král poručil mu dáti koně hubeného. Ivan vsedl si na něj bez sedla a jel do pole. Tu z něho slezl, odřel jej a nechal ležetí, řka. Tuhle vám straky a vrány král dává lahůdku. Potom hvízdnul, houknul mládenickým hvízdem, bohatýrským pokřikem. Siváku, buráku, velký lišáku, staň přede mnou jako list před travou. Kůň přiběhl, Iván jemu prolezl ouškama a přistrojil jej. Dal mu sedelko čerkeské, podprušku bucharskou, dvanácté podpruh z hedvábí šemachanského. Hedvábí se netrhá, ocel se netře, arabské zlato v blátě nerzaví. Jako pták letěl Ivan na koni svém po zakázaných lukách a brzy jelena zlatoroháka chytil. Potom jej uvázal za rohy a vyvedl na cestu. Tu si postavil plátěný stan, koně i jelena přivázal a lehl si. Ti dva královicové jezdili po polích a nikdež nemohli toho jelena najít. I vrátili se po té cestě zpátky, chtít se králi říci, že takového jelena není. Tu spatřili stan a při něm jelena přivázaného. I řekli mezi sebou. Hle, bratře, stan toho bohatýra, jenž přijal na soudní místo. A hle také jelena přivázaného. Pojďme k němu a poprosme ho uctivě, aby nám toho jelena za jakoukoliv cenu prodal. I smekli klobouky a vešli do stanu a hluboko se hlubcovi poklonivše řekli: Milostivý pane, přijeli jsme koupit vašeho jelena. A hlupec odpověděl: Rád bych vám ho prodal, ale neulovil jsem ho, abych ho prodával za peníze, nýbrž za jistou věc. A za jakou? tázali se královicové. Hlupec odpověděl, že to věc nepatrná, jen z nohy po prstu. Královicové chtíce se králi, tchánu svému zalíbiti, k té koupi se odhodlali. Zuli se a hlupec jim každému uřízl prst. Potom se zas obuli, vzali sebou Jelena a jeli domů. Ivan pak ty prsty schoval do kapsy. Sebral stan, vsedl na svého koně a jel k tomu místu, kde nechal ležetí koně královského. Tu koně svého propustil a vydanaté na té mrše mnoho vran a strak, hodil mezi ně klackem a mnoho jich zabil. Potom je uvázal i s tou koňskou koží na provaz a smíkal to za sebou do dvora královského. A bylo tu právě veliké veselí, že zeťové přivedli králi Jelena. Tehdy hlupec šel pod okna a zavolal silným hlasem. Milostivý pane, daroval jste mi koně, ale nemohl mne domů dovésti. Tuhle jsem vám přinesl jeho kůži a přitom něco zvěřiny na vaše veselí. Král a ty dvě dcery velmi se tomu smáli a hlupec hodil věřinou i šel do svého pokoje. Potom přišla jeho žena, vypravujíc, která se jí smály sestry její, že se za něho vdala. Ale on řekl, nechce smějí, přijde čas, že ty se jim budeš smáti. Brzy potom zase uslyšel král, že po jeho zakázaných lukách běhá svinka zlatoštětinka se dvanácti prasátky. I povolal k sobě své dva zetě a žádal jich, aby mu tu svinku s těmi prasátky chytili. Zeťové dali si i hned osedlatí koně a jeli. Potom za nimi vyjel také Ivan na koni, kterého mu žena jeho opět na králi vyprosila. A když přijel do pole, toho koně zase zabil a svého koně si zavolav, brzy svinku zlatoštětinku chytil a zeťům královským týž způsobem jako prvé zase prodal. Dostav za ní z ruky po prstu. Pak po některém čase povolal k sobě král opět své dva zetě a řekl jim Za třikrát devíti zeměmi ve třicátém carství v podslunečném panství je sosna celá zlatá a větve její stříbrné a na ní sedí ptactvo rajské, zpívajíc písně carské a chceli, kdo tu sosnu míti, ať ulomí jednu větvičku a přiveze ji do své země a vsadí ji. Tehdy mu na druhý den taky taková sosna, jako v tom panství, vyroste. I prosím vás, milí zeťové, prokažte mi tu službu a tu sosnu mi přiveste. Dám vám za ní polovici svého království. Zeťové, chtíce dostatí polovici království, rozloučili se se svými ženami i s králem a vydali se na cestu. Tehdy nejmladší dcera pověděla svému muži hlubci, kam otec její poslal o bazetě a co jim přislíbil. Hlupec jí řekl: Jdi a popros krále, aby mi dal nějakého třeba hubeného koně. Žena jeho šla a král usmívaje se řekl: Milá cero, tvůj hlupec chce mě ve dvorci o všecky koně připravit. Ale cera pravila: Nejmilejší otče, prosím vás nyní naposled. Král poručil jemu dát i koně, ale Ivan zase tak učinil jako prvé. Přijev za město, odřel jej a nechal ho na poli strakám a vranám. Řká, že jim král posílá lahutku. Potom zavolal svého koně. Osedlal, vsedl na něj a byl i bodal jej a kuň se rozhněval, od země se oddělal, vznášel se výše lesa stojícího, níže oblaku běžícího. Hory a doly pod nohami propouštěl a malé říčky chvostem zastýlal. Jel takto svou cestou, dlouholí -li, krátkoli, brzoli, dalekoli. Rychle se pohádka vypravuje, ale z dlouha se skutek naplňuje. Až konečně přijel na to panství a k té zahradě, kde byla ta sosna. I vešel tam a ulomil z té sosny větvičku. Tu vidí podle ní dvě studánky, ve kterých byla živá i mrtvá voda. I nabral každé té vody zvlášť do lahvičky a pak bez meškání vyšel ze zahrady. Vsedl na svého koně a jel zpátky domů. Prve však, než přijel k městu, rozbil zase při silnici svůj plátěný stan. Postavil sosnu podle stanu a lehl si, aby odpočinul. I jeli tudy královi zeťové zase domů, znepořízenou. nepořízenou, a vydouce stan a podle něho tu sosnu koupili ji od Ivana Hlubce za řemen ze svých zad a přijevše do města podali ji králi. Král má je z ní velkou radost, dal vystrojiti slavné hody. A když byli v nejlepším veselí, přinesl mu hlupec do dvorce zase kůži z jeho koně a přitom něco vraní a stračí zvěřiny na ty hody. A když mu potom žena jeho vypravovala, která se jí všichni smáli, řekl: Jen nech, přijde čas, že i ty se jim smáti budeš. Potom po některém čase řekl jednou Ivan své ženě: Zítra se obleč v nejpěknější šaty své. Druhý den pak vyšel do pole, zavolal svého koně, proměnil se a jel zase do města. Když přijel do královského dvorce, byla tam právě veliká hostina. Tehdy vyšel král se svými zeti a z ministry jemu vstříc. I uvedli jej za stoly dubové, na nichž byla jídla cukrová a nápoje medové. I počali píti, jísti a veselí býti. Když se pak rozveselili, začali rozmlouvati a Ivan sedě podle krále řekl jemu. Milostivý pane, Slyšel jsem, že máte tři dcery a všecky vdané. Dva zetě vaše tu vidím, ale třetího nevidím. Král odpověděl. Příteli můj, dcera moje nejmladší vzala sobě hlubce, pročež jsem nařídil, aby ze svých pokojů nevycházel. A já schválně proto přijel, řekl Ivan, abych se s vaší nejmladší dcerou oženil. Král byl tomu velmi rád i řekl, že toho hlubce vyžene ze své země. Na to vstal Ivan ze svého místa, řekl: Milostivý pane, vy pro mne chcete ze země vyhnati své nejmladší dcery muže, hlubce, nuže vězte, že já to jsem. Tehdy král počal jej radostně líbati a taky cera jeho přistoupila, kterou Ivan vroucně objal. Potom řekl králi. Dovolte, milostivý pane, abych se otázal, proč vaši milí zeťové sedí za stolem v rukavičkách. A král odpověděl, že mají bolavé ruce. Na to řekl Ivan. On, že je výborný doktor a prosil krále, aby nařídil, by ty rukavičky zvlíkly. I museli tak učiniti. A tu se zhledalo, že jim každému na ruce chybělo po prstu. Král se táže, jak přišli o své prsty. A hlupec odpověděl. Vím, jak o ně přišli. I vyndal je z kapsy a králi ukázal. Tuhle jsou. Dali mi je za svinku zlatoštětinku. Potom k žádosti jeho nařídil král, aby zuli obuv a zhledalo se, že jim také na nohou chybovalo po prstu. I řekl Ivan. Tuhle jsou ty prsty, dali mi je za jelena zlatoroháka. Konečně museli si zeťové svléci, a Ivan ukázal králi, že měli na zádech po řemenu vyřezáno. I Vindav ty řemeny z kapsy řekl, tuhle jsou jich řemeny. Král to velmi se na ně rozhněval. Ivan pak Vindav z kapsy dvě lahvičky se živou a s mrtvou vodou přiložil ty řemeny a ty prsty zase, kam náležely. Pokropil je mrtvou vodou a v okamžení přirostly. Potom je pokropil živou vodou, a nebylo poráně ani památky. Tehdy zeťové jsouce vyléčení děkovali jemu a prosili za odpuštění, že neznajíce ho jemu se prve smáli a Ivan rád jim odpustil. Potom Ivan se svou královskou chotí v té zemi šťastně panoval.